Dobrý večer, já myslím, že to vtipnější určitě nebude. myslím, Honzo, že jste to mohl klidně odmoderovat nebo prezentovat za mě. Ten projekt je rozhodně vtipnější. Dobrý večer, já se jmenuji Barbara Hodonická, jsem ředitelkou neziskové kulturní organizace Kontrapunkt a ráda bych vám představila náš nejnovější projekt Královéhradecký architektonický manuál KAM. Je to odborně popularizační databáze mapující moderní architekturu města Hradec Králové jak jste již slyšeli a pochopili, tak tím my nejsme první a iniciátorem těch manuálů je Dům města umění Brno, kteří vlastně vytvořili ten první manuál, brněnský, následoval plzeňský, litomyšlský, pak my a teď nově se připravuje také zlínský. V Hradci Králové přišel s tou myšlenkou vytvořit ten hradecký manuál historik umění Ladislav Zikmund Lender, autor mimo jiné knihy Struktura města v zelení a ten oslovil nás kulturní neziskovku Kontrapunkt, abychom mu pomohli tento projekt realizovat. Proč zrovna kam Hradce Králové? Proč čím je ta architektura tak výjimečná? Zajímavá. V roce 1895 se stal starostou František Ulrich a ten přesvědčil místní politiky, že moderní architektura může mít velmi pozitivní vliv na vývoj a na budování nové identity města. Byl to velmi vlastně pokrokový a ambiciozní politik. Měl skvělé styky se zahraničím, hlavně s Vídní a snažil se vlastně přivést ty vídeňské architekty a stavitelé sem do Hradce Králové. To se mu úplně tak nepodařilo, protože jeden z významných architektů, s kterým měl velké plány právě tady v Hradci Králové, Hubert Gesner se nakonec realizoval více v Brně a ve Vídni, nebo celkově v Moravě, ale vlast... na Moravě, ale v roce 1900 se Ulrich potkal s Janem Kotěrou a v Hradci se začaly dít poměrně zásadní věci z hlediska architektury. Kotěra vlastně realizoval za dobu asi 25 let celkem sedm projektů, celkem sedm staveb, z toho pět pro Ulricha a pro veřejnou zprávu. To nejznámější je Muzeum východních Čech, na kterém pracoval deset uh, let. Čím je Královéhradecký architektonický manuál významný? V současné době můžete v té databázi vidět především současné fotografie. Ty ale budou v budoucnu doplněny o řadu historických fotografií, jako by je právě třeba tato z roku asi 1913, což je zhruba uh, rok uh, před dokončením uh, té stavby. Nebo uh, Různé plány, projekty a budete moct tedy porovnat ten záměr architektů a stavitelů s tou skutečností, s tím, jak to ve výsledku vypadají ty budovy dnes. Po před první světovou válkou, ale i po ní, se, v, se tady působila řada, řada architektů, následovníků Jana Kotěry a tím nejznámějším, kterého určitě všichni znáte, byl Josef Gočár který tady po sobě zanechal řadu budov. Tady jste viděli jednu z pěti školních budov. Dalším netolik známým architektem byl František, František Janda. Teď se koukáte na jeho, na jeho, stavbu jednu vůbec z nejmodernějších meziválečných vil, vilu, vilu Valdekové-Kmuchové. Dalším takovým významným architektem, který byl o to významnější, že, byl, že to byl hradecký, že pocházel tady z našeho kraje, byl Vladimír Fultner, který potom se stal vlastně takovým hlavním rizím mimo pražským kubistou. Těch vlivů na tu, na tu, architekturu, na tu moderní byla spousta. Třeba tento klasicistní dům Bohumila Vajganta, který ji nechal postavit pro stavitele Josefa Jihlavce, který byl vlastně prvním, prvním stavby vedoucí Kotěrova muzea. Ale v Hradci vlastně můžeme najít i ty úplně čistě funkcionalistické budovy, jako například budovu městských lázní Oldřicha Lisky, a ta budova vlastně ve své době patřila vůbec k nejmodernějším krytým lázním a určitě má velmi významné postavení v rámci těch hradeckých, hradeckých domů v tom kamu, a to je, to je, teď důležité, v současné situaci nebo v současné fázi najdete řadu objektů, architektů, stavitelů, ale do budoucna se plánuje také ze se sedmi tematickými okruhy, stezkami, které nás zavedou jak na předměstí, tak, nebo jak do centra, tak na předměstí a na různé periferie. Zrovna tento dům byl postaven v meziválečném období, pro hradecké Němce a je právě zasazený do té jedné tematické stezky, kterou jsme tak načrtli, abyste měli představu, jak to zhruba bude vypadat. Na co další bych chtěl Královéhradecký architektonický manuál upozornit, jsou budovy tohoto typu. Konkrétně autorem této stavby je Jindřich Frejwald A na první pohled je to, na první pohled je to taková jako obyčejná, nenápadná budova, ale ve skutečnosti Jindřich Freibald byl jedním z nejvýznamnějších architektů toho období. Momentálně, jak už jste slyšeli, máme pěta, asi zhruba 55 objektů, 15 architektů. My jsme ten projekt spouštili a veřejně prezentovali někdy v únoru a od té doby jsme ty stávající hesla přeložili do angličtiny. Momentálně pracujeme na Momentálně pracujeme na německé verzi, nabízí se také polská. No a co dál by nás mohlo čekat, nebo co dál nás čeká, tak v letošním roce ten projekt je koncipovaný jako víceletý, jako několika fázový. A v letošním roce bychom chtěli dojít do toho finálního stádia 200 hesel celkem, no a do budoucna plánujeme ještě ty tematické okruhy, ty bychom taky chtěli mít hotové letos, no a co je takovou úplně třešničkou na dortu, a to je spíš na tu poslední fázi toho projektu, jsou audionahrávky, takže budete moct chodit a kochat se těmi samotnými budovami, aniž byste do nich naráželi, protože vlastně ty průvod, ten průvodce vám to bude říkat rovnou do sluchátek, takže to je taková specialita toho projektu na kterou se moc těšíme. Já vám děkuji za pozornost a určitě se podívejte na www.kam.hradcekrálové.cz.